To řekni. Nebudu říkat znova. Nebo, ještě jednou. Proto jsme si tady připravili tyto čepice. Jedna je tvoje, jedna je moje. Ale jako, a můžeme do toho. Vaše Iconic Duo právě začíná. No tak když jak to může se třem. Tak samozřejmě máme umytý ruce, že jo? No tak to je jakoby samozřejmost. Nejme si rucečky. Máme umytý ruce, že jo? Tak si pojďme představit aspoň nějaké jakoby suroviny, které jsme objednali. Tak jo. Tak. Těstoviny jsou základ těstovinového salátu. Okay. To je tuňákovej těstovinový salát, to je zdroj bílkovin, bych řekl. Okay. Druhý. A pozor. A třetí. Tak jsme si ho zároveň šoupili. Kolik stojí tuňák? No, ve stal kilo jeden. Ne. Kilo. Jo. Máme tady potom kukuličky sláčí, všechny jsou chutné, sladké. To neptáš. Ne. Dámy a pánové. Cibule. Tomu se říká šalotka. To je šalotka. Nějakou lekci staročeštiny. Další ingrediencí paprika. Takže ještě druhá paprika. A tím nekončíme. Máme masivní a samozřejmě nedílnou součástí těstovného salátu sherry rajčátka. Velmi náročné možná. No. Jako by to vyladit fakt jakože do topu. Bude, dámy a pánové, omáčka. Omáčka. Už máme omáčku. No ty vole, budu to mít suchý, ne? Tak to...